Trucovité kompromisy kazily vzduch v jeho nebi. Kdysi si spatřil boha Molocha a všechny ty ostatní bohy, včetně Belmarduka. Marduka. Irvin začal v Africe, v samém středu trucovitě špulil rty a prošel Egyptem a Babylonem a založil impéria. Ten původní černý semit, který nemůže být oddělený od bílého hamita slovy ani dedukcemi. Viděl Molochovu tvář v nenávisti v babylonské noci, v Jukatanu viděl bohy dešťů, vystupující ze tmy kolem petrolejové lampy, ve skalách v džungli. Roztáhl do vesmíru křídla svých dům. No rád bych se dneska dobře vyspal, řeknu. Byl to skvělý den. Jen jsme s Rafaelem viděli utlučený holuby a vyprávíme mu celý den. Taky ti trochu závidím, že seš mrak, povídá vážně. Závidíš? Gigantický mrak, to jsem já. Mrak, gigant. Převaluju se. Jsem jenom z par. Jo, jo. Kež bych byl gigantický mrak, povzdychne si hořce Irvin. A i když si za mě utahuje, nesměje se tomu. Je moc vážný a snaží se přijít věcem na kloup. A jestli jde o gigantické mraky, chce to poznat. To je celé. Vyprávěl si Lazarovi o těch zelených tvářích, co si viděl v okně. Zeptám se, ale vlastně mě nezajímá, o čem spolu mluvili, a jdu spát a probudím se uprostřed noci a zjistím, že přišel Rafael a lehl si na zem a otočím se a spím dál. Sladký odpočinek. Ráno Rafael spí a Irvin je pryč, ale je tady Simon, má dnes volno. Jacku, půjdu s tebou dnes do Buddhistické akademie. Už několik dní jsem si plánoval tam zajít a zmínil jsem se o tom Simonovi. Tak jo. Ale mohlo by tě to nudit. Půjdu radši sám. Ne, půjdu s tebou. Chci se připojit ke kráse tohoto světa. Jak to uděláš? Jenom budu dělat věci, co děláš ty. Pomáhám ti a naučím se všechno o kráse a sám zkrásním. Naprosto vážně. To je báječný, Simone. Fajn, půjdem, půjdem pěšky. Ne, ne, tamhle jede autobus, hele. Ukazuje, skáče, tančí, snaží se napodobovat kodyho. Fajn, fajn, pojedem autobusem. Rafael musí někam jinam, tak se najíme a učešeme a vyrazíme. Ale ještě předtím jdu do koupelny a tři minuty stojím na hlavě, abych si uvolnil nervy a ulevil svým žalostným žilám. A celou dobu trnu strachy, aby někdo nevrazil do koupelny a abych nevletěl do umyvadla. Ve vaně se máčí Lazarovi dlouhé košile.